Hmm, krásný den, přátelé, právě jdu z vánočního nákupu, tak jsem si pouštěl tady v garáži, v autě, vedenou meditaci. A ty meditace prostě miluju. A dneska nás čeká další den, další meditace, tentokrát je číslo 15. Ale jestli než se k té meditaci dostaneme, tak připomínám, že do dnešní půlnoci máte možnost si zdarma pustit tu vedenou meditaci, kdy vysíláme tu vlnu pozitivní energie do budoucnosti. A také, že do dnešní půlnoci máte možnost samostatně si zakoupit ty online kurzy a vedené meditace. Které máte přehled na této stránce, a poté ta možnost skončí a už nebude možné samostatně si zakoupit ty meditace a online kurzy. Pojďme tedy, takže přehled máte dole, vyberte si ty vaše meditace a udělejte objednávku. Pojďme tedy k dnešní meditaci, protože máme za sebou už sérii několika meditací. Když se ohledneme zpátky, tak třeba dvě meditace zpátky, to byla meditace harmonizace srdeční čakry. jsme harmonizovali naše energetické centrum lásky, centrum srdce, poté jsme právě vyslali tu energii, pozitivní energii do naší budoucnosti, aby pro nás na vibrační úrovni připravila úrodnou půdu právě pro tu, pro tu pozitivní změnu, kdy prostě jsme tou energii vlastně jinými slovy požádali vesmír, aby nám vytvořil ty synchronice, ty náhodné jevy, kdy jsme ve správný čas, na správném místě, že se všechno děje s tím božským načasováním, s tou lehkostí, kdy nám prostě vesmír, který je zádá, pomáhá nám. A je to úžasná kombinace těchto meditací a dneska nás čeká, že další fáze, kdy se otevřeme nekonečným možnostem, které nás čekají právě na té naší cestě, my jsme udělali už několik těch, máme zase přesně vlastně 14 vedených meditací. vysázíme semínka, harmonizujeme se, čistíme nějaké bloky a tak dále. Vizualizujeme si třeba v některých meditacích naší budoucnost, tak dneska se otevřeme nekonečným možnostem, všem těm možným a nemožným, úžasným způsobům, které nám život dokáže dát do cesty, kdy se dokážou ty naše vize, semínka, záměru a tak dále manifestovat zázračným způsobem. Takže máte k tomu ještě video k té meditaci, které právě ta meditace i to video je z online programu vedených meditací hojnosti. Je to meditace číslo 5, kdy se vlastně na té cestě v tom meditačním programu otevíráme nekonečným možnostem, aby k nám přišly ty všechny cesty, možnosti, způsoby, nápady, myšlenky, jakým způsobem můžeme vytvořit tu novou trajektorii našeho života. Takže se podívejte na to video, které máte ještě, uh, jakoby uvodní video k té meditaci. Puste si tu meditaci vlna energie do budoucnosti, pokud jste si ji nepouštěli a využijte možnosti získat samostatně ty vedené meditace. Otevřete se dneska těm nekonečným možnostem, Dovolte, ať vás vesmír všemi možnými i nemožnými zázračnými způsoby překvapí a abyste byli aby se měli to božské načasování, kdy se právě dějou ty věci s tou lehkostí, kdy vlastně koukáte s těma otevřenýma očima, ty jo, toto bych v životě nevymyslel, jak to krásným způsobem dokáže život pro mě vymyslet. Že děláme důležitou vnitřní práci, jdeme do hloubky vždycky v těch meditacích, ladíme se na to téma té vedené meditace, praktikujeme ty učení, které často známe z těch knih, videí, seminářů a tak dále a využíváme k tomu právě praktiky vedených meditací. Užijte si videa, užijte si meditace a těším se na vás u další meditace. To bude meditace číslo 16. Mějte si krásně.